tématem březnového magazínu Hasiči bude požární bezpečnost v domovech pro seniory a imobilní občany. A že to není vůbec jednoduché, se podíváme v prvním příspěvku. Pojďme se na to nejdřív podívat ze stavebního hlediska. Takže na úvod si tady asi musíme říct, že obě tyto skupiny se nám vyskytují v objektech, které byly postaveny před mnoha lety. Máme i ty případy, kdy třeba domovy důchodců byly na bývalém hradě, zámku, ale samozřejmě můžou to být objekty z první republiky postavené. A pokud tomu účelu byly určeny před účinností kodexu norem požární bezpečnosti, to je 70. leta minulého století, tak jsou nadále užívány tak, jak byly. O 70. let nám zde začaly platit normy požární bezpečnosti, které už začaly pamatovat na tyto skupiny v různých oblastech, ať z hlediska dělení do požárních úseků, požadavky na konstrukce z hlediska jejich hořlavosti, na únikové cesty, jejich délky, šířky, u vyšších objektů evakuační výtahy. Dalším milníkem, jak šel čas, je vyhláška číslo 23 z roku 2008 požární bezpečnosti staveb, která nám začala zpřesňovat některé věci. My teď trošičku odbočíme a půjdeme se podívat na to, jak to mají zařízeno v domově u fontány. Paní ředitelko, po čem my teďka scházíme? Tak tohoto je evakuační rampa, která tady byla zbudována na rozhraní roku 2009 a 2010 právě jako ochrana pro naše klienty, kteří jsou nemohoucí proti požáru. A tohle je jedno z míst, kudy by evakuace probíhala, zejména s těmi, kteří samozřejmě nechodí, a těch je tady u vás většina. Tak jich máme 155, ale 86% klientů je handicapovaných právě i pohybově. Je důležitý vnímat ten vlastní objekt, jak nám ten objekt umožní provést tu evakuaci u těch rozsáhlejších. Může tam být evakuace nikoliv jenom mezi podlažím, ale i v rámci podlaží, pokud budeme mít dělení objektu do požárních úseků. Obdobně tomu bývá i třeba ve zdravotnických zařízení, kde ty klienty můžeme odstěhovat, řekněme, za nějaké dveře na druhou část chodby a už je máme po nějakou dobu chráněný. Tady jsme před vchodem na oddělení, který je opatřen požárními dveřmi a v tuto chvíli se nacházíme na chráněné unikové cestě, protože domov Fontány je rozdělen do požárních úseků, jak jednotlivá oddělení, kde jsou ubytováni klienti, tak suterénní prostory, prostor prádelny, kotelny a tak dále. Řešíme samozřejmě i další vybavení. Musíme bát na to, aby ten požár jsme co nejrychleji zpozorovali. Takže i tady vyhláška, pokud budeme dělat nové objekty, jak nám stanovuje, kdy musí být buď požární signalizace, případně autonomní detekce, aspoň v těch prostorách, kde máme méně osob. Většinou třeba v těch sociálních služeb nám to rozděluje číslovka 50, takže do 50 autonomní detekce, nad 50 požární signalizace. Jsme teď na recepci, která je zároveň ohlašovnou požáru a tady je fyzicky ten ovládací panel EPSky umístěný. Tak, tady se zobrazují právě všechny ty požáry nebo poplachy, které přijdou z těch čidel a zároveň se ten poplach tady může zrušit nebo se to tablo se tady ovládá. Čidla máme na všech společenských prostorách a v takových těch rizikových oblastech, kde jako je kotelna, kuchyň, kuchyňky i na odděleních, kde jsou rychlovarné konvice a všechny ty místa s nějakým nebezpečím požáru. Většinou jsou to, máme kouřová čidla jenom v těch místnostech kuchyně a prádelny jsou tepelná. A taková ta klasická červená tlačítka. Ty máme různě po objektu, většinou u vstupu do oddělení. Jedno je tady přímo u nás, hned u dveří. Tím stisknutím tlačítka v podstatě okamžitě spustíte poplach, takže začnou hukat sirény. Je to pro případ, že už hoří, je ten požár viditelný, je zakouření v objektu nebo něco takového, takže tím se vyhlašuje rovnou. Tohle je chráněná úniková cesta a ta musí být odvětraná. Takže tohle je jako řízený odvětrání, kdy v případě, že ta EPSka vyhlásí poplach, tak se otevřou tyhle dvě okna, tam jsou samozavírače, se drží to elektromagnety a vlastně při přerušení se ty okna otevřou, dochází k odvětrávání ty chráněné únikové cesty. Takže každá ta evakuace je prováděna jiným způsobem, musí se ty lidi na to připravit. Naši klienti jsou velmi křehcí a velmi nemocní, tak pro jejich bezpečí jsme ještě pořídili do všech lůžek takzvané evakuační plachty. Je to na všech lůžkách. Evakuační plachta je umístěna pod madrací,
je zavlíčena za matraci a ve chvíli, kdyby došlo k nutnosti evakuace, tak klient, který leží na lůžku, na něm zůstává, včetně lůžkovin, polštáře, který slouží jako ochranné prvky, vene se. Vytáhne se popruh. Vytáhne se popruh. I z druhé strany klient se zabezpečí tak, aby nemohl sjet. A potom v podstatě velmi prostě se veme za ucho na ty plachtě a klient se táhne i s madrací. Ale i tak, pokud budeme dělat nové objekty, tak nám stanovuje, kdy musí být buď požární signalizace, případně autonomní detekce, aspoň v těch prostorách, kde máme méně osob. My jsme v magazínu Hasiči už o autonomních detekcích mluvili a pojďme si o nich teďka ještě něco říct si právě vzhledem k těmhle objektům, třeba k místům, kam je umístit, kam je to nejvhodnější. Takže určitě my chceme vědět o tom, že nám požár vznikl v místě, kde může ohrožovat ty lidi bezprostředně. Čili budou to určitě pokoje v první řadě, kam bych navrhl umístění. No a pak by to byly, řekněme, další společné prostory. Společenské místnosti, čítárny, televizní místno, klubovničky, případně chodby. Ta chodba samozřejmě může mít velmi dobrý aspekt, protože pak už i ten signál, který je velice výrazný, se nám bude šířit po celém tom objektu. Dneska se dodávají ty detektory z baterií, která má životnost zhruba 10 let, čili i nějaký ty provozní náklady nejsou vysoké, řekněme minimální. A navíc ani ta cena není nějak ohromující. Přesně tak, dostáváme se do částek někde okolo 400 korun jednoho hasiče. Teď já bych to možná řekl jako apel třeba na ty, kteří to nemají v povinnostech takové vybavení mít v zařízeních, v kterých fungují, kterých pracují, ale z toho našeho povídání musí být jasné, že pár set korun potom dokáže zachránit třeba spoustu životů a zabrání se taky velkým materiálním škodám. Víte, co je to hydrofor? Že nevíte? Tak se s námi pojďte v následujícím příspěvku podívat na jeden takový unikát. Já vždycky obdivuju, že obce, vesnice, které nejsou úplně početné, tak dokáží udržet činnost sboru dobrovolných hasičů. A tady ve Hněvčevsi už se to daří docela dlouho. Jaký má vůbec sbor tady historii? Kdy to tady všechno začalo? První oficiální zmínka o sboru dobrovolných hasičů Hněvčevsi je z roku 1888. Takže patříme mezi jedny z nejstarších v okolí. Trošku z historie, pojďme dopředu malinko. Vy v současné době jste, pokud se nemýlím, JPO 5, je to tak? A v čem spočívá vaše činnost hlavně? Co děláte? Kolik vás je? V našem sboru je nyní 31 členů, z toho máme dvě členky a podíláme se nejenom na úseku téhle požární ochrany, ale děláme i spoustu jiných akcí pro obec. Takže třeba sběr šrotů, jako co se dělá ve většině obcí. Potom se účastníme soutěží okrskových hasičských požárních útoků, ale i v soutěžích starostů. Vy jste zapsáni v české Guinnessově knize rekordů, protože jste se účastnili jedné docela zajímavé akce, a to dálkové dopravy vody. Jak to tehdy bylo? Ano, to by se dělo v roce 2010. Bylo to ve Žďárských vrších, kde se zúčastnilo přes 60 sborů z celé republiky. My jsme byli jeden z nich, který pomáhal tento rekord překonat. Tenkrát se voda dopravila až asi 63 km vzdálených vrchů 9 skal z odjezu Dolní Loučná. A jsme na to hrdí, že jsme se tohohle mohli zúčastnit. A já se jdu teď podívat dovnitř, do té vaší zbrojnice, protože tam je jeden velký historický unikát. My jsme si teď probrali historii sboru, jeho současnost, a protože už jsme vevnitř, tak se jdeme podívat na ten historický kousek, na ten historický unikát. Tak co to máme tady za mašinku? V podstatě je to stroj, který ve své době v roce 1872, kdy byl vyrobený, tak to byla taky špička ve výrobě těch hasičských stříkaček, protože pokud si toho dobře všimnete, tak se nechá tato část z toho sundat, to se sjede dolů
a nechá se to odníst v podstatě kamkoliv, protože byly uličky, uzoučky a stříkačky široký. Nešlo tam dojet, tak prostě stříkačka skončila a tohle to bylo unikátní řešení, že se to sundalo vlastně z tykáry, doneslo se to až nahoru. Tahle ta stříkačka, když se dohledávala historie, tak v podstatě je patentovaná ve Švýcarsku. Patent 1478. A firma to byla královská firma, která odlejvala kostelní zvony. A ta firma v podstatě takhle pomáhala hasičům, sponzorovala je v té době a z toho vzniknul tenhle ten krásný hydrofor, který mu říkáme hydroušek. Tak tenhle ten stroj má kompletní historii od výrobce, koupili to, jak tady vidíte, Uštěk, Auša. Pak se to ztratilo, bylo to v nějaký stodole, až teprve pan Voráč, který to v Ústí nad Labem objevil v nějaký stodole a objevil z toho jenom torzo, protože kola měl někdo na zahrádce, měl tam muškáty. Tímhletím přístrojem si někdo tam soused stříkal na zahradě a on vlastně získal jenom tenhle ten spodek a tak to od nich nějakým způsobem získal, dali to dohromady a používali to někde tam na Ústí nad Labem na nějaký takový, třeba na svatby nebo prostě si s tím hráli. A já jsem to náhodou objevil mezi nějakýma stříkačkama nebo mezi nějakýma čerpadlama, nebo už ani nevím. Netušili, jak velká rarita to je? No, to jsme netušili, protože v podstatě, když jsme to kupovali, tak ani ten pan Voráč netušil, co to vlastně je. Jo. A v podstatě byli jsme s tímhletím strojem, byl 2 měsíce byl na hradě Schönfels v Německu na výstavě a Němci v litoměřicích řekli, že není možný, že by byl jenom jeden kousek a že si ho v Německu najdou, takže nenašli a v podstatě pořád je to jediný kousek. Když ji rozhejbete, kolik je potřeba chlapů na to, aby dávala vodu? Přivezte si děti malý. Zmáknou to? No lehce. Dvě děcka dokážou s tímhletím pumpovat a hlavně to udělá takovej tlak neuvěřitelný a tady máte napsáno, že to dostihne 30 metrů lehce. 130-160 litrů za minutu. No. Za tu dobu, co už ji tady máte, co všechno jste na ní renovovali, opravovali, upravovali a co vás ještě čeká do budoucna? V podstatě neupravovali jsme na tom nic, protože historie má být tak, jak to bylo. Proto já chci, že všechno musí být originál. Dokonce i třeba tohleto madlo, který je nový, tak je z hruškového dřeva, aby to dělalo dojem toho, že je původní. Ale to původní, to tady někde v hasičárně mám, jo? Protože to všecko chci, aby to bylo prostě tak, jak to bylo v tom roce 1872. To znamená, že jsme nechali udělat chemickou analýzu barvy v Německu a v Německu bude namíchaná přesně ta barva, která tady byla. A všechno, co tady je na tom, tak je v podstatě originál, kromě tohodle těch madílek, ale potom to bude z jasenového dřeva a všecko to bude tak, aby se to vrátilo k tomu roku 1872, když to prostě vyšlo. A všechno, co tady vidíte, šrouby, matky, to všecko je původní, jo, co tenkrát vyrobili. Stoupání je prapodivný, nejde to něčím nahradit, ale to je na tom to krásný, protože ten kovář tenkrát měl nějaké trna. Podle toho to udělal. Rekonstrukce je odhadnutá na 250 000. Ale rarita zůstává raritou a na to se peníze na list musí. Takže opravdu rarita a je v Něvčevsi, ale zároveň i v celé České republice.